práce pořád držím pryč od těch sto, co lidi ho tady z médií nevážili jsem to. Každodenní přenos dat, je to nekonečný tok, nikdy nekončící kus bánka, nekonečný kok. Je to televize a ten svět, co jim běhá v ní, každodenní tisk, co je zaručeně ovlivní. A dokud jenou tak, jak mají, tak mají furt o čem psát. Ovládají naše životy víc než celý tenhle stát. Vůbec je nezajímá podstata danýho témata, se zvířatěle lidi a z lidí zase zvířata. Takhle furt dokola jako nadrbaný prasata, silnější pelej, když jim potom chodí tučná výplata. Fakt tě prosím, neptej se mě na nic, nechci ti odpovídat, jdi ode mě pryč a nechovej se jako švírák. Bídák, co žije život je přes kopírák, zatímco ničí ty naše jak bezcená špína. Jdi pryč, pryč, už tě nikdy nechci vidět, už tě nikdy nechci cítit, proklínám tvůj ksicht. Jdi pryč, pryč, zapomeň, že jsem, vyhni se mi obloukem, nech mě prostě žít a tě prosím zmiz, zmiz. Už nefoť, nepiš, nedělej nic, nebuď otravný jak mys, naposled říkám zmiz, zmiz. Ti se třeba oběsit, hlavně už mi nikdy nelez na oči, tak už jdi. Nečtu a nechci číst bulvární tisk, nebaví mě číst o tom, dokolik přibral a kdo chcíp, že ten si staví svoji vilu, přitom nemá za co žít, je to jasný, jen to prostě nikdo nechce pochopit. Média si totiž napíšou, co je napadne, co chtěj, čím větší lež, tím větší mají fame. Je to bohužel tak, vážně to není sranda, vymýšlet si příběhy je pro ně normální běžný standard. Standard, na který už nedají dopustit, vyhrabat špínu, chytit se, už se jí nepustit, něco k tomu ještě přidat, trochu to připepřit, pořádně to nafouknout, tak je to přece nejlepší. Lidi mají nejradši příběhy, co je rozbrečí, rozvod celebrit nebo napadený průvodčí, unesený děti, Evy a Vaška výročí, mě ale nejvíc zajímá na poslední stránce počasí. Potřebuju to vědět, jak bude zítra, další den, za týden, za měsíc, a nebo za rok. Potřebuju to vědět, protože jsem marot, magor, co díky bulváru vidí dokonce i za roh. Mám radost z lidí, co mají starost o to, aby každý řešil jejich napsanou bytomost. Čím větší blbost, tím větší pozornost. Proč redaktoři ztrácí svoji soudnost? Klidně si piš dál ty svoje trapný řádky a klidně tím plň ty vaše bezcenný plátky. Ale v dnešní době lidi už moc nevěří na pohádky, takže si prdeli, protože to už nejde vzít zpátky. Na ty tvoje hrátky je lidský život moc krátký, tak se nad tím radši pouznesu. Koukám na to z dálky a každý druhý blbeček chce jít hned do války, ale přitom sobě nemá ani trochu morálky. Můj rap je pícha, tím, že volně dýchám, jsem high a lítám a hledám význam, jestli to, co děláš, má být pro mě výzva, nebo jestli tě mám brát jako rádo bych výzla. Když jsi absolutně překroutil to, co jsem chtěl sdělit, ani si to nedoposlechnul a už si začal krvit, kládovat svůj kompres skutečným bordelem, zdravím i hned se tímhle mediálním mortelem, ty svině.